se teďkom ztratil. To, co jsem chtěl zpívat, to ještě jednou navážu, můžete se dívat. Budu teď fixovat slova, co mám v hlavě a házet je vám, jako kdyby byly podobný stravě. A tam je od Krištofa balónek. Kdo chce, může si do něj pinknout, teď už je to zdarma. Předtím bylo všechno spoplatněné, ne, už to melu půjdu zřejmě refrénu. Dámy a pánové, čtveřice kreténu a vy nás platýšky! Everybody do nobody, Jiříčku, chtěl bych ti věnovat tuhletu písničku, že jsi tak odvážný, že ještě žiješ. Dámy a pánové, kdybyste to viděli, tak nevěříte, že ten člověk ještě dneska vstane a bude žít. Já z toho mám radost, ale když vidím Jirku být, vždycky si říkám Jiříku, už dost, ale ne, on to nedělá pro sebe, ale pro radost. A když si to užijte taky naplno, protože co vyne, kluči na prázdniny, bude to zásíry a zase do práce, to mě se nechce a vám se snad chce. No ale co vyne, každý potřebuje nějaké lové, abychom se pak mohli zas festivalově sejít, pokecat, zaspívat, zatančit a to bych teď viděl rád. Jenže jsme to tak nějak zjemnili, Jiříku, ty jsi mě tak milý. A vůbec vy všichni, tak nějak pohromadě, úplně mi tak přebíhá mraz po zádě. To jsem tam dal jsem tam ten háček, díky pyžama dneska jedu a stáva zřejmě dojedu. Já zpátky, ty